Je pátek, je už budu a je i Zoria Blum. Já vás vítám v dalším dílu našeho podcastu, vašeho oblíbeného podcastu o sexu, intimitě a těle. Pokud se vám podcast líbí, tak určitě nechte komentář na Apple Podcast, Spotify, Google Podcast a tak dále, nebo pět hvězdiček. A pokud chcete vidět i video, a dneska e, fakt jako doporučuju, protože máme i tady na stole nějaké speciální věci, kterých se budeme bavit, tak to video je dostupné na Premium Plus, je takové bleskové eh, předplatné, takže na blesk.cz. Dneska se budeme bavit o tvém e shopu. Ahoj. Ahoj. <laughs> to je Terry 009, dobře, Terinka 009. 009. Pardon, pardon. Je to něco spojeného s James Bondem nebo to byla náhoda? No já jsem si přemýšlela, že bych se tam dala 007, ale tak <laughs> Je, yeah, a to je 007 na no. James Bonda. <laughs> <Dobra>. tak jo. <laughs> Nakonec jsem tam dala 009. <laughs> Okej, okay, tak se asi musím podívat po další době na James Bonda, protože taková věc jsem zapomněla. No nic, není to dneska můj nejlepší den. A dneska se budeme bavit v podstatě o tvé aktivitě online na portalu Kalhotkomat, co je místo, kde se může prodávat různé věci. Je, I to, co tady máme na stole dneska, máme tady, kdo nevidí, máme tady různé sexy kalhotky. Že kalhotka to je jasný. A co je tady v té dřevěné skřínce, můžeš říct? Tak úplně jako první jsem začala dělat odlitky, ono už některý prodávající to tam mají, akorát já už jsem s tím teda přišla jako úplně první. Už osm lidí ho má doma, mám ho v nabídce, kdyby někdo chtěl další, A se klidně podívá. A jsou i videa, jak se to dá vytvořit, kdo bude chtít, tak i jako sada se dá koupit, Dokonce konce si můžou udělat odlitky svého penisu, jo, jsou takhle přímo na ty, ale tak přímo, kdo chce můj originál, tak tam ho najde. Takže může, může si to koupit online. Ten. Mm -hmm. Je to odlitek Volve, samozřejmě, pokud někdo tady nemá to video, o kterém jsem zmiňovala, a je to skvělé, já jsem se jí toho dotkla a není to takové tvrdé, je to, neřekla bych, že to připomíná kůži, ale jako je to blíž kůži, než by se zdalo odlitku, že No, on je to zdravotní silikon. A ono teda, já jsem to pojala takovým stylem, že kdo chce, tak na kalhotku má to se dá prodat přímo a i. Některé tam prodávají jako kdyby kundišťávu, šťávu, která okay. se sbírá pomocí menstruačního kalíšku a dává se do skumavky. Takže když bude mít ten odlitek, tak se na to tu šťávu může přímo vylít a má to v podstatě jako když přímo líže holce, takže jako to tak krásně teče a prostě má to fakt jako v podstatě, kdyby to dělal doopravdy. Jo, super, super. A jde to ohřát v mikrovlnce trošku. <laughs> Upřímně to jsem neskoušela, jako co by to udělalo. 36,6 a 36, by měla aspoň. My jde... bych do toho nešla teda to zkoušet. Tak jak už asi jste, se domníváte, tak budeme se bavit o tvoji práci a tom, co všechno prodáváš, co lidé kupuje a proč. Tak začneme, mi to hrozně fascinovalo teďka ta šťáva. Jak se to jako zbírá? Dává kališek kalíšek menstruační? Normálně menstruační kalíšek, mimo menstruaci a ono to prostě normálně do toho nateče. Fakt? A musíš jakoby, u toho jakoby masturbuješ, abys měla víc ty šťávy? Nebo to prostě počkáš? No já nevím. teču samo o sobě dost, takže ono stačí, když to normálně mám přes den v práci a za tři dny jsem dala i plnou zkumavku. Okay. S tím, že já jsem teda, mě to způsobilo zdravotní problémy, takže já už osobně nenabízím, ale jsou tam takové nabídky. A to jde teda hodně často. To, když jsem nabídla, tak ani na 24 hodin a okamžitě to bylo prodané. A kolik si se takového stojí, tak jenom pro představu? Uh, ono podle toho, kolik dnů se to sbírá, jo, myslím, že pět dnů to byla přibližně zkumavka a půl, tak tisícovka. OK, OK, OK. zdravotní problémy, to znamená, jaký zánět jsi začala mít? Uh, ne, já... Nebo to nebylo s tím spojeno. Ne, já od 11 tím měla, jak kdyby jsem za, že jsem měla endometriózu, takže a ono se to díky tomu zhoršovalo, takže už jsem to přestala kvůli tomu nosit. OK, chápu, chápu, chápu. Takže to nebylo jakoby přímo no, s tím no, no. Jako spojené. Okay. Ono spíš jak ten kalíšek, tam prostě v podstatě byl pořád tak, jak to na to není přizpůsobený, to nosit 24-7, tak už to způsobovalo, tak jsem radši přestala, než abych si něco převodila horšího. To je jasné, to je jasné. Takže ty sisovka, tak to dostal dobré peníze, ne? Jasný. No, tak ono, když se odečet, když tu dopravu a ještě 19% ten zprostředkovatel má, si bere, tak. tak Ještě musí. Jako, kdo chce, vydělá si tam. Uh -huh, uh -huh. Jo, ale musí prostě mít zajímavé nabídky, musí zaujmout, musí mít dobrý marketing a zajímavé uh -huh. nabídky. Uh -huh. A co je nejdražší tam? Jako u mě nebo tak jako u všech? Tak u tebe nejdřív. Tak já jsem, co jsem prodala nejdráž, tak to byla lekce, myslím, že za 14 tisíc. Okay. A to jako obrovský balík, plný věcí a potom 12-hodinová lekce online. Ok. Lekce, můžeš říct, o co to je, pokud někdo neví, nebo jak se vypadalo? Uh, buď to formou psaní, nebo formou videa. Zadávám úkoly, co má dělat, buď to s tím balíčkem, nebo co má doma. A on mě potom posílá videa zpátky splnění. Ok. Takže jako by takové jako dominance, submisivita. No, dobře, nejdražší bylo, když mi tady tenhle, ten, s kterým dělám lekce, tak mě přispěl 19 tisíc na telefon. Ale tak to je Sponsorství to není v podstatě jako takhle nějak, že by byl nějaký balíček nebo že bych něco udělala. Chápu, chápu. A co bylo v tom balíčku? Kalhotky nošené, otřené od zadku, počúrané, jo, prostě třeba rýží, pěti barev jsem schválně udělala, všechno jsem to smíchala dohromady, řekla jsem mu, že to chci krásně rozstřídit podle barev, prošlapané jídlo a prostě takhle šeli jaké nápady. Koukám, že máš kreativní práci docela. <laughs> jo, tak on se člověk nenudí, tam vymyslíš takové věci jako... Jasně. A jak ses k tomu dostala vůbec? No, my jsme byli s přítelem v obchodním centru a tam byl automat na pivo. Uhum. A já úplně, jsem mu řekla, představ si do toho automatu, fakt nadpou úplně všechno. Jsem viděla v Japonsku ženský prodavek v automatu kalhotky. A on mě řekl, no tak jak přijdeme domů, tak já ti ukážu jednu stránku, tady to je taky. <laughs> ok, takže v podstatě to byl je, jeho nápad, nebo? No, tak on, když jsme spolu ještě nebyli, tak on se tam díval, nebyl tam registrovaný, ale díval se tam takhle. Pak mě to ukázal, říká ty vogo, tak jako to není možný, že by tohle to někdo chtěl, jako to jsem ještě byla taková nesmělá, pořádně jsem se jako bála úplně všech a takhle. A tak jsem o tom furt tak přemýšlela, tak jsem si říkala, že jako, že to risknu, že nikdo o mě nic nebude vědět, jo, je to anonymní, že nemusím ukazovat obličej, nikdo nevidí moje číslo účtu, nikdo neví, jak se jmenuju, kde bydlím, prostě nic, tak šla jsem do toho. A... Kdy to bylo? Před kolika lety, caca, jako. Ježíš kotku, rok a půl. Rok a půl. Mhm. Takže ještě tak. poměrně brzo. No. A co se ti zalíbilo na té práci, že v tom pokračuješ? Ono to máš takový strašně zajímavý. Jo? On prostě každý den není stejný. Můžeš tam prostě vymýšlet různé věci. Já jsem jako kreativní. Takže mě napadá všel, jaké možné věci, prostě jak to zpestřit, ať už ten odlitek nebo kalendář, který mám navíc. Dokonce mě napadlo normálně udělat svíčku, která prostě, když ji zapálíš, tak jako vyvonila, jak, akorát jsem ještě nez... jako nezjistila, jak přebít ten parafín, jako to necítit. Teďka jako budu ještě obráz a prostě takhle můžeš vymýšlet různé věci a... A ty svíčce, to jsem někde, to Gwyneth Paltrow to měla, nebo někdo? Vím, zamej? že někdo to měl, akorát jsem teda četla, že musíš vědět, že to jako po ní má vonět, aby si to cítila, což já teda nechci, že chci, aby to prostě fakt bylo cítit, aby bylo spokojenost na obou dvou stranách. OK, OK, wow, to zní, to zní super. Možná bys řekla, jakoby, jak to tam vypadá na tom To protože předpokládám, že většina lidí, co, co se dívá a poslouchají, tak vůbec jako neví, o co by. Jakoby... De. Tam máš nějaký profil? Samotný a kalhotko má ty e-shop, kde je spousta prodávajících, nejenom já, je nás tam asi 380. Mm -hmm. jo, všichni, každá prodávající je ověřená přes občanku, takže každý chlap, co tam jde, se nemusí bát, že prostě by se zatím schovával chlap nebo prostě někdo neověřený tam prostě máš hlavní stránku, kde máš prodávající vyběhnutí, úplně všechny prodávající, ty si můžeš vybrat, jestli tě lákají. Brunety, blondiny, malý, velký, prostě krev a mlíko, nebo prostě hubené, dominantní, submisivní, můžeš jim napsat, kalhotky, Úplně všechno, co to co prodává, je hlavně, když tak, kdyby chlapy psali, nemusí se bát, jsme zvyklí opravdu na všechno, nic horšího, než holka řekne, že se do toho nejde, se nestane. Mm -hmm. tože do toho nepůjdu já, neznamená, že do toho nepůjde nikdo jiný. No, a jak ten profil vypadá? Tam jsou nějaké náhé fotky, polonáhé fotky? Jsou tam fotky na profilu, každá holka si může vybrat, jaký chce. Já tam mám i zahalené, i odhalené. Akorát, když jsou teďka odhalené, tak se mi nově začala rozmazávat. Přece jenom nemůžu ukázat to nejlepší hnedka ze začátku, že jo? <laughs> Jasně, Ok. Takže někdo, někdo si je, se podívá na tvůj profil, mm -hmm. prostě říká, hej, ta, ta Rinka prostě se mi líbí. No, a... Vidí tam, kolik mi je let, jak jsem zaměřená, přibližná výška, váha, mm -hmm. číslo nohy, když by někdo chtěl třeba boty nebo takhle a... Všechno tam má napsaný, má tam o mě i napsaný popisek pod fotkou, co si může představit, co dělám, co nedělám. Mm -hmm. Tak co děláš? Tak kalhotky prodávám, ponožky, čety, tam teda jdou hodně, já je teda dělám jenom o víkendu, protože moc není čas, díky tomu, že pondělí pátek jsem v práci. A takhle ty videolekce, videa, fotky. Mm -hmm. Mm -hmm. A co neděláš? Hraní si s kaviárem. Na to nemám. Ok, ok, ok. Ale jsou tam holky, co to dělají, takže kdo to má rád, taky si to tam najde. A kaviár je? Exkrement? Okay, <laughs> okay. ok, ok. Takže na to nemáš. Ok, ještě něco, co neděláš? Tak, co nedělám, to tam nedělá nikdo, tak jsou osobní zkusky, předávání osobních údajů a teda já osobně ukazuju obličej. Pár horák to tam ukazuje, já to nedělám. Mm -hmm. Uhum. Tak právě možná se rovnou zeptám, protože jsi dneska anonimně tady e, pro lidi, co poslouchají jenom audio tak sedíš i zády, aby to nebylo poznat jako proč? Tak já jsem ještě v názoru, že momentální doba ještě není tady na tohle nějak připravená, že prostě kdo chce, tak si to najde, ale přece jenom třeba, když natočím video, natočila bych ho s obličejem, tak jsou i mezi náma prostě lidi, co to pustí dál. A třeba jako, jo, moje mamka to víta, že s tím bych neměla problém, když by se to dozvěděla, ale třeba v práci, když by se to dozvěděli, tak jsou tam přece jenom lidi saromodní a dělám práci mezi lidma, takže mm -hmm. by to mohlo zkomplikovat. A co děláš za práci? Já jsem balíkář. Ok, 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 ok přemýšlela si někde, že bys mohla jako nechat ty práci denní a prostě dělat jenom tohleto? Tak ono díky tomu, že každá prodávající musí mít i a dělá to na sebe, že kalhotko máte jenom zprostředkovatel, tak nejde říct, kolik si vyděláš. A hlavně já toho balikáře mám ráda, že prostě oni si balíky furt objednávají ti sami lidi a prostě už má s nimi nějaký ten určitý vztah, takže bych o ně nerada přišla, takže pokud by to šlo, tak bych nechtěla takhle skončit přímo. A ten balíkář, to znamená, jakoby, jaký máš kontakt s lidmi, co jsem asi nepochopila. Já vozím balíky. Balíky, jakože vozíš. Aha, mm -hmm. já jsem se, že ne. ne, ne. <laughs> jo, takhle. Takže jako kurýr prostě. <laughs> jo, jo, jo. <laughs> jo, ok, ok, chápu. To je docela ten. Ma, malo žen máte, ne, v práci tam? Práce je hodně. Fakt? Má hodně žen, jo, jako vozí balíky? Mm -hmm. V životě žena nepřivezla nic, takže proto... To je to už. Přijde, že je víc ženských než chlapů. Tam no, Už Možná polomouci. <laughs> OK, takže ti vyhovuje to, že si to jakoby namícháš nějak studení mm -hmm. práci. A kolik na tom vyděláváš měsíčně, víceméně? Předpokládám, že se to liší, ale. Takhle, kolik čistě přímo na tom vydělám, to jsem si ještě nepočítala. Mm -hmm. Jo, ale když si odečteš všechny ty náklady, ty kalhotky, a prostě takhle, já kupuju furt, takže já jim mám doma asi 300 kusů, já mám plnou skříň jenom kalhotek, tak. Takže je to takový přivědělek a baví tě to i? Jasně, to bych jinak nedělala. OK, no já nevím, možná prostě pro nějaký přivědělek přece a tak. Ne, já jsem taková, že bych nedělala věci, které mě nebaví. Uh -huh, uh -huh. A právě ani bych nevymýšlela takhle ty věci. Tak co tě na tom baví? Ono tak vůbec se můžeš realizovat takhle, jo, takhle co tě napadne. Takže nějaká ta kreativita, prostě No. Za tím. A já hmm. mám někdy docela perverzní nápady, s kterými bych normálně ven nešla, tam, tam to můžu říct. Jako Například? Třeba ta svíčka, to kdybych řekla takhle někomu v práci, že mě napadlo vyrobit si jako kuní svíčku, tak by se každý na mě díval, jako jestli jsem normální. <laughs> OK, dobře, dobře. Tak si myslím, že tohle zrovna na kolhotko je úplně jako soft věc, že, že jsou tam horší věci, nebo jo. horší, no, víc jako považované za extrémní věci než ten. No, to jsou a tak. Dobře, tak se podívejme na ty služby ještě, které nabízíš, kdybys k tomu něco jako víc řekla. Bavili jsme si ty odlítky, že máš mm -hmm. a co s tím jako člověk může dělat. Ještě mě napadlo, možná proto, že jsme natáčeli i díl o sexu během menstruace, jestli prodáváš jako menstruační krev. Už jsem aj prodala, přímo na tu lekci to bylo ve skumavce a na vložce, takže už to jako jinak takhle to nenabízím moc. Ok, takže když si to někdo vyžádá, tak jako... Když si to vyžádá, tak není problém. Uh -huh. Jak se to posílá? Já to vakuju, že normálně to dám do vakuovačky, zatavím do krabičky nebo do obálky No, když to někdo chce přes zásilkovnu, tak nalepím štítek, když přes poštu, tak se to tam vypíše. Nikde není jméno toho kupujícího, takže se nemusí bát, že třeba by šel na zásilkovnu a každý by věděl, že prostě to je on, nebo, nebo kam to jde. Já to taky sama nevím, já vím jenom to město, kam to jde, nic víc o něm nevím. Takže to jde jakoby skrz kód nějaký, že ty tam ne, nevíš. Oni když takhle si vyberou, jak kdyby, co chcou, navolí si služby, které k tomu jsou. Jo, třeba ke kalhotkám se navolí počet dnů nošení, jestli chce vynechat koupel, jestli chce sportovat, postříkání s permatem, fotky, videoznošení, takhle se to všechno. Ne... On se tak objedná, nastaví se do tom objed, odeslání, mě to, to on tak jako naskočí štítek, který já vytisknu, nalepím na obálku, mm -hmm. donesu. Já osobně vozím na depo a ať je to rychlejší a odešla se ta. Mm -hmm. Tak si přemýšlím teďka, že například u těch kalchotek, jak si vyjmenovala, že to musíš docela plánovat všechno, ne? No, bývaly doby, kdy jsem byla obsazená i na dva měsíce dopředu, takže to bylo zajímavé plánování. No přece no, protože to je docela jako čas, že někdo si objedná deset, deset jako kalhotek, že jo, nebo různý no, videa. No oni to máš většinou, jako měsíc. jeden chlap si objedná po jednom a oni většinou jsou dva dny nošení video a fotky. Uh -huh, uh -huh. Jo. A video to je co, jakoby v tom? No, že ti ta prodávající v těch kalhotkách přímo pro tebe udělá video. Jo, takže ty ty kalhotky budeš mít v ruce a díváš se na video, kde to ta holka má na sobě a hraje si s nima, dá se s prodávající domluvit, že si to strčí do kundy, u toho se dělá, ať prostě ta šťáva všechno do nich nateče a ono mm -hmm. je to podle mě lepší, že prostě aj cítíš, aj vidíš. Mm -hmm. Ok, ok. Jak to řešíš, že je to bez obličeje? Tak Jako ve smyslu, že si dáš ten záběr tak, aby nebyl obličej, nebo máš no, nějakou něco stav... na hlavě? Já to řeším tak, že přes v to naměřím tak, ať končím u krku. A, okay. a dávám se teda pozor. Ok, ok. A to posíláš prostě jakoby navíc k tomu? To si přestat. můžeš navolit teda tu službu. Když se nenavolíš video, tak ho nedostaneš. Ale normálně tam jsou i videa, který si můžeš koupit, nebo videa na přání, že ti prodávající udělá podle toho, jaký ty chceš. A opět se domluvíte, jestli do toho půjde, když jo, jak dlouhý. Mm -hmm. Uhum. A co teďka jako nejvíc frčí na tom kalhotkomatu? No, já teďka budu v pondělí odesílat jeden odlitek. No, ponožky, teďka jdou ponožky hodně, protože jak je horko, tak ty jdou hodně. A jdou hodně videa. A fotky mě, mm -hmm. co mm -hmm. jsou normálně takhle na Já myslím, že pro spoustu lidí může být, představují si, že to je prostě mega super job, že ve smyslu stejně ty kalhotky nosíš, stejně ty ponožky nosíš a pak to ještě jako navíc prodáš. A jak to jako reálně? Je to hodně práce s tím? No, ono hlavní je udělat ten profil tak, aby se zaujala. Mm -hmm. Jo, protože jelikož je nás tam 380 nebo kolik, tak přesně tak ono, ať si zrovna vybere tebe, není vůbec jednoduchý. Uh -huh. A hlavně i ta fotka těch kalhotek musí zaujmout. Já si třeba myslím, že kalhotky by se měly fotit na té prodávající. protože mně to přijde víc sexy, než když to vyfotím na zemi nebo na stole, že? takže to víc zaujme. A... Popisek musí být zajímavý a ty doplňkové služby tam se navolíš, který zrovna ty chceš, ať on se nepřipadne něco, co ty neděláš. Mm -hmm. Takže a i to musí, že některý tam mají třeba fotky a videa na jeden den nošení a oni jsou ať je nosíš čtyři dny. A... a to je tak, že já si to jakoby všechno jako roz, rozkliknu, odkliknu jakoby v e-shopu, nebo ty mm -hmm. věci se objednávají nějak, musíš čatovat s těma lidmi? Buď to můžeš napsat té prodávající a třeba řekneš, mám zájem o bílý tanga, dva dny noše nemáš. Tak ona prostě pošla odkaz na bílý tanga, jestli se ti líbí a když tak se takhle domluvíte a to si zaplatíš a vybereš. A nebo když si rozklikneš profil té prodávající, tak potom pod fotkama jdeš dolů a máš přímo jak v e-shop prostě čtverečky s fotkama, s nabídkama, kde si ty kalhotky můžeš vybrat, jaký chceš. Když to rozklikneš, tak potom tam máš teda ty služby a cokoliv se navolíš, tak se ti přepočítává cena. jo, Za každý den se přepočítává cena, za každou službu se přepočítává cena. A pak tam vidíš teda tu výslednou cenu, jestli to teda chceš nebo nechceš. Mm -hmm, OK, hápu, hápu. A já jsem se dřív ptala, co jsi prodala nejdražšího ty a co obecně je nejdražší jakoby ze všech praktik, věcí, fetišů? Tak je tam hodně finanční otroctví. To vím, že u jedné prodávající tam jeden nechává měsíčně i 30 tisíc jako otrocky poplatek. Akorát zase některé děvčata to špatně pochopili, že si dali spoustu nabídek, zaplať mi nájem a takové. a Takhle bohužel finanční otroctví nefunguje, že? A jak funguje? Tak musíš mít s tím člověkem nějaký určitý vztah. Určitě to není, že rozklikneš profil, bude tam 40 finančních otroctví a prostě otroci se o tebe servou. Tak prostě nejde. Takže musíš dávat nějaké úkoly těm lidem a nějak s nimi komunikovat? No, takhle nějaký, nebo... nějaký ten určitý vztah, nebo prostě třeba chce povolenky k honění, takže mu prostě posíláš třeba fotky, nebo nějak prostě. Ono to je takhle těžký říct, protože ono sice řekneš finanční otravství, ale on si každý chlap pod tím vlastně představuje úplně mm. něco jiného a má úplně jiné nároky. Mm -hmm, mm -hmm. Okay. To taky si myslím, že pro hodně lidí zní jako skvělý job. <laughs> <laughs> ale jako. Fak je zatím s hodin a hodin práce. Mm. Určitě to není tak, že vystavíš spoustu nabídek, zaplaťme je a prostě lidi platí. To prostě tak není. Mm. Já na tom trávím víc času než fakt v práci a i prostě do noci a jenom vymýšlení nabídek a mm. ať nezapadnu mezi ty všední nabídky. A... Mm. Mm. Jakou nejbizarnější nabídku si měla? No. Co jsem měla teďka nedávno, co mě překvapilo, že by do toho nějaká ženská šla, tak chlap napsal, že ho vzrušuje, když si ženská vysává vysavačem. Česká hodky. To mě docela překvapilo, jako okay. že do toho někdo půjde. A? Já do toho nešla, jak... ne? Já mám robotické vysavače, mě by to ani nešlo. <laughs> OK, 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 dobrý. A ještě něco bizárního? No, teda... pak teda někteří chlapi tam chcou rošlapávání, jako kdyby třeba červu a takový. To tam je zakázaný, za to, jdu, to se nahlašuje adminům, okamžitě jdou do bloku, protože to je týrání zvířat. Uh -huh. Ale našla se tam alternativa, jako třeba rošlapávání jablek, jídla a takový, že prostě mu říkáš, jo, to seš ty a prostě takhle, že jo, ať se může představovat, že on je to. A to jsem teda dělala s jabkama a pak tam teda bylo ještě, že jsem měla nabídku, že udělat video, kde jim jakože svůj exkrement. Do toho jsem taky nešla, ale je tam holka, co to dělá. OK. OK. A za kolik víš? Já nevím, za kolik má ty videa, ale vím, že tam je. Já má jich tam asi 50 na tady tohle. OK. Přicházíš odech. A není to tak, že ta holka si udělala prostě toho hovno nějakého těsta nebo něco a předstírá. Jo, ono z každého videa, co si kupuješ, tak tam máš v podstatě fotky, co to video obsahuje a tak přibližně víš, co můžeš od toho videa čekat. A co jsem tam teda viděla, nějaké fotky, tak tam jde fakt vidět, že jako má ruku pod zadkem a tlačí, takže asi to na tom videu je asi úplně všechno. Já ho teda neviděla, takže nemůžu soudit, jak to tam všechno je, ale... Ok, ok. To je fascinující. <laughs> ale zase je dobrý, že jako každý se tam najde to svoje, jo? že to není přímo jako na jeden určitý druh fetiše, že prostě by se nějaký chlapy báli napsat nebo něco tam prostě najít. Píšou i ženy? Můžou tam být jenom muži takhle registrovaní. Prodávající se nesmí kontaktovat. Ale ne, já myslím, že si ženy jsou klientky. Ženy, co mají nějaké fetiše, si ti píšou, že chtějí například kalhotky. Tam můžou být jenom chlapy. Fakt? Mm -hmm. Jakože ten registrovat jenom proč, nevíš? Nevím. Okay, okay. Nevím teda, jak probíhá registrace chlapů, co tam zadávají. Jo, myslím si, že zadávají telefon a e-mail. Uh -huh. E-mail určitě. Takže se možná i ani v podstatě. Jo, ale jako, myslím si, že tam jsou jenom chlapy, co by tam žensky dělali. Uh -huh. Máš nějaké štámkasty? Tak zrovna s tím, kterým dělám lekce, tak už jsem v kontaktu takhle mm, skoro roka vymýšlíme něco společně. Uh -huh, uh -huh. Víš o něm něco víc? Že má manželku a dítě. <laughs> ok, ok, takže to... Ne <laughs> nevím o něm absolutně jméno, kde bydlí, nevím o něm absolutně nic, jo. Žádné osobní... Ty, když dělá video, tak mám kuklu, takže nevím, jak vypadá. Jo. Ne, spíše jako, že například, jestli už si například víš to, že ti píše, něco vypráví, ne nejde mi ani jako osobní údaje, kdo je a kde pracuje, ale jakoby... Jestli tam je nějaký jako víc osobní už vztah, než jenom taková jako transakce čistě. Tak bavíme se normálně už jako, že ani nemusím nic kupovat a normálně každý den mi napíše dobré ráno a takhle normálně se každý den bavíme. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Chtěl se někde sejít osobně? Ne. ne. Za to se okamžitě hlásí a... Administrátáři je blokují okamžitě. Okay, a Protože máš přímo v pravidlech, že osobní setkání se nesmí, takže kdo to nerespektuje, nemá tam co dělat. Uh -huh, uh -huh. A stávalo se někdy, že někdo chtěl? Jasně, stávalo se. Oni Někteří zkouší přece jenom, oni si myslí, že jako někteří klapi, že přijdou na takové stránky a přece jenom si to spletou jako s ničím jiným, že jo? a myslí si, že holky do toho okamžitě půjdou. Uhum, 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 uhum. Já jsem teda ráda za to, že to je anonymní, že v podstatě jenom to, co já řeknu, to ti lidi ví, nic jiného neví. Takže co nechce, aby lidi věděli, tak to, to prostě neví. Uhum. A je to jako bezpečné pro tebe. Pak mě napadá, co například, když posíláš moč, nebo... To se posílat nesmí, protože ono byl problém, že před několika lety, to jsem na kalhotkomatu, ještě nebyla, tak se to asi rozbilo, nebo prostě něco a přepravci už to nechcou brát, takže už se to posílat nesmí. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Tak to je škoda pro lidi, kteří, co to mají rádi, ne? No. Je to škoda, ale tak bohužel neuděláme s tím nic. Pokud Jasně. to někdo takhle udělá, je za to okamžitě trvalé zablokovaný. Aha, ok, ok, ok. Ale šávu můžeš. Tak přece jenom to, když se vylije, tak ti od toho nebude smrdět půlka že jo? No jo, dobře, hápu, hápu, hápu. <laughs> já si pamatuju, já jsem když si dělala rozhovor v polštině právě s mm -hmm. holkou, co pracuje na podobném portálu a ona právě i posílala v nějaké sklenici prostě jako no, by moč Poláci s tím nejo, problém nemají. Nemají, Okay, okay. To jsem s vámi se dívala také na polské stránky Kalhotku, a to vím, že tam je. Ja, takže možná tam ještě nebyla taková kauza a nic se ještě no. nerozbilo, a dopravce. Ona asi vypravila, že jeden dopravce, že ne, ale že jiný no. že v pohodě. Tak Něká. ono taky, jak to zabalí, že? Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Ono, jelikož dělám toho balíkaře, tak vím, že někteří lidi balí ty zásilky, takže ví stoprocentně, že se to rozbije, takže. To je vtipné, že se můžeš pomalu samou svoji zásilku někomu jako přivést. Stalo se to někdy? Já mám kdo je odesílatel, takže jo, ono na tom není čas vůbec v té práci, takže fakt se nemusí ani lidi bát, když by si dali jako do ruky balík, že by ten balíkař věděl, co to je. Vážně na to není čas, aby si balíkař v autě odesílatele, co to jo, je. Jasně. Ale že víš, že bys poznala, že to máš stejně zabalený jak svoje a táke. tak. Tak... Ono je na tobě, jak se to zabalíš, že si to dáš do krabičky do obálky, jo, ono je prostě stejný jenom ten štítek. Uh -huh, jasně, jasně, hápu, hápu. Co ještě připravuješ nového kromě svíčky? Tak momentálně mám v plánu udělat jakože obraz, kdo bude chtít, protože přece jenom mně přijde, že je ještě je pořád taková ta doba, kdy předtím si přišla třeba uchlapa na záchod a prostě měl tam kalendář na hotinek a takový. Tak když by někdo chtěl. A... A obraz, jakoby, co by to byl za obraz? Normálně na stěnu. Jakože ty bys, ale ty bys ho udělala, nebo byla bys na něm, nebo jak? No, že takhle bychom se domluvili, jak, třeba jakou bych chtěl polohu, v čem bych chtěl, protože jsou tam třeba lidi, kteří chcou šňůrkový tanga, jo, že jo. třeba nechcou normální kalhotky, nebo bych chtěl nahatou fotku, takhle jsme se domluvili a podle jeho představ by se to teda udělal, mm -hmm. obrázal. Yeah. Ok, ok. Protože i fotky jako prodáváš samozřejmě. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale to je normálně, že si je stáhne do počítače. Mm -hmm. Teď si ještě vzpomínám ten rozhovor, který jsem zmínila, ten polský, mm -hmm. že ona vypravila, že stejně asi největší peníze má, ale zase to je nejvíc otravný právě z těch čatů, z věcí, které někdo si o, jakoby pro sebe sám jakoby objedná, že právě nějaké video, nějakou fotku jenom pro něj. Je to takhle i u tebe? Čety ty tam jdou strašně hodně? Mm -hmm. jo, akorát, ono díky tomu, že já někdy jdu, přijdu strašně pozdě z práce domů, tak už na to prostě není energie, já taky dělám hlavně o víkendu, když je čas. Takže načet u mě osobně se domluvit dopředu, mm -hmm. ale jde tam hodně, a i video na a i fotky na přání, fakt takhle, přímo pro tu osobu je to lepší. Přece jenom um, je pro tebe osobnější, když někdo přímo ti natočí video, kde tě bude oslovovat a. Jo než takový sterilní, co vidělo 20 lidí předtím, že jo. A není tam potom problém, teda jakoby, jak nastavuješ tu hranici, aby zase z toho něco mít, protože na jednu stranu chápu, že musíš si chvilku s tím člověkem psát, aby on ti řekl, co potřebuje, on se na něco zeptá, ale zase, jestli prostě někdo si nechci prostě jenom takhle jako, víš co, psát jenom. Ono, nahoře máš jako kdyby ikonku, toho prodávajícího a ty, když si ji rozklikneš, tak vidíš, kolik má zaplacených objednávek, jak tam je dlouho, kolik má kontaktovaných prodávajících, tak podle toho už si tak trošku určíš, jestli jde jenom opisálka, nebo nebo jestli to myslí vážně, jo, protože mm -hmm. pokud má nula kontaktovaných a je tam třeba 1200 z tak máš jistotu, že nic nekoupí. Mm -hmm. Takže, co, jak to potom řešíš? Tak samozřejmě, když někdo napíše, tak jsem slušná, snažím se s ním domluvit, ale prostě, když vidím, že to nejde, tak. Třeba já ho můžu zablokovat, jako, že mi nemůže už psát. Mhm. Uh mhm. -huh. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Jo, anebo mu prostě řeknu, že to není pro mě, že to dělat nebudu. Uh -huh. A děláš nějaký takový ten sexting, že bys si s někým psala jenom? Ten sexchat tak dělám s fotkama, buď to půl hodinu nebo hodinu, ale vážně jenom po domluvě, protože ono a ty víkendy jsou někdy nabitý, že třeba jako když mám čas, tak já jdu třeba upřímně do obchodu se dívat na kalhotky nebo prostě takhle na toto už je jako diagnoza takhle, že už pak jakýkoliv volný čas máš, tak stejně tomu věnuješ tak. Mhm, mm mhm, mm Existuje nějaká komunita holek, co pracují na tom kalhotkomatu, znáte se nějak mezi sebou? Tak co se takhle bavíme, tak tam je jako kdyby fórum, kde můžou psát holky a i chlapy, takže to vidí úplně všichni. Vidí to dokonce i neregistrovaní uživatelé, takže to se to klidně můžou přečíst. Ale takhle přímo, že bych si z nějakou prodávající psala nebo ji viděla, tak to ne, to, to nefunguje takhle. OK, to nechceš, jakoby, nebo nemáš tu potřebu. Uh, to nejde, Ono prodávající, my se nemůžeme vzájemně kontaktovat, takže my si můžeme tak maximálně jako psát třeba na foru, že třeba jak se se ptala, že jestli nevím, jak se vypisu, jestli vypisují, tak tam je třeba přímo rubrika písal, co se nic nekupují a píše se tam předívka toho chlapa, jako že, takže ty se ho tam takhle můžeš najít. Ale ten chlap to vidí, jo, takže třeba když ho tam někdo napíše neoprávněně, tak ten chlap se může obhájit. Jasně, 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 jasně. To vidím, že má docela striktní pravidla. tak web. přece jenom, ta anonymita je dost důležitá, že pro, přece jenom pro obě strany, mm -hmm. že i ten chlap má jistotu, že nikdo o něm nebude vědět, protože přece nemůžou mít třeba doma manželky a, nerad a to nezjistí, že? Takže aj, fakt i aj chlap, i ženská může mít jistotu, že nikdo o nich nic neví. To je super, no. A zkouší, například, že se ptají na e-mailovou adresu, na telefon? To takhle zkouší, ale to fakt jenom ti písáci, ale to se okamžitě nahlásí adminům a oni je blokují. Takže ti danci tam mají hodně krátkou životnost. Kápu, kápu. Tak trošku jsme trochu začali to téma, jak jsem se ptala, proč což být anonymně, ale ještě právě jak reaguje okolí. Nejdřív jako přítel, já si předpokládám, že jste v pohodě, když to byl <laughs> tak... jeho nápad. Přítel tak jako přímo jeho nápad, ono to tak nějak jako vyplynulo jo. ze situace, že by to nebylo tak přímo nápad. Oni mě aj někdy pomáhá třeba jakože natáčet video, když je to technicky jako hůře proveditelné na stativu, že prostě když chce, aby se ta kamera hýbila, tak mi prostě pomáhá. A ještě teda ví to moje mamka, jo, protože každá prodávající musí mít ičo, že kalhotko máte jenom zprostředkovatel, že není zaměstnavatel. Takže každá podniká sama na sebe a jelikož mám trvalý bydliště u ní, tak by mě tam chodili jakože ze živnosti a dopisy, tak by se asi docela ptala, co to je, tak se mi to řekla. Ok. No víš, mohla asi říct, že máš nějaký prostě side job nějakou, prostě kromě no, práce. No on ta podnikala, moc mu to nešlo, takže ona nerada jako v podnikání, takže se mi to radši řekla takhle nepřímo, než... A co na to řekla? No tak zprvu byla docela překvapená, že něco takového existuje, ale ona jako jinak úplně v pohodě. Já jsem se s ní o sexu vždycky bavila otevřeně, takže tak jak řekla mi, že prostě jak to mám bez obleče, tak je to úplně jedno. Mm, OK, OK, OK. A ví tak, že tam jsou nějaká nahá videa a tak dále. Jo, já jsem jí ukazovala profil. Od... Asi tak... <laughs> chusta. <laughs> jo, prostě ona. Takhle spolu máme otevřený, takže prostě já jí fakt řeknu úplně všechno mhm, možná si také udělá profil nebo už tam má <laughs> má, má. <laughs> má profil fakt, <laughs> to zjistila, že to existuje tak se ho založila taky a jak to jde? tak přece jenom je 50 a jako tam jsou spíš na mladší, tak moc těch obchodů nemá, ale tak jako jde to, jo, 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 jo. No zase určitě jako někdo jo. má rad starší a ten tak <laughs> rodinný biznes pomalu, <laughs> dávala si nějaké rady Jo, ale ona mě neposlouchá. Uh -huh. a ona je rade... něco jak já, ona si prostě pojede svoje za každý situace, takže... A jaké rady si dal, že ne... které neposlechla? Tak mně se třeba nelíbí, jak má napsaný profil, říkala se mi, jak by to měla přepsat, dávala se mi třeba nápad na video, s tím mě taky neposlechla, že by mohlo být úspěšný, tak a co to dělá podle sebe. No a kdybys řekla, co, co byla zpětná vazba na ten popisek, co tam dobře funguje, nebo co by se tam mělo napsat na ten profil? tak ono hlavně to popsat úplně detailně, jaká seš, co děláš, jo, jak balíš balíčky, jak si to prostě představuješ, ty obchody a takhle, napsat třeba jenom ahoj jsem Terinka, napiš mi, tak to je prostě takové... Chápu, okay, o okay, ničem. Okay, okay. <laughs> no to, víš, to je zajímavé, to jsem nečekala, že ještě mamka v tom jede. <laughs> no tak my jsme fakt tady v tom jsou takový otevření, že a někdo další to ví? Nějaké kámošky nebo něco takového? že mm -mm. by byly konkurence další než mamka, ne? <laughs> no je pravda, že mám kamarádky taky praštěný, takže by to bylo možný. <laughs> ok, ok. Tak, ja ci moc dziękuję, że się tam przybliżyła tu pracy. Myślę, że spoustu ludzi to będzie zajmować, że te automaty na kalotki w japońsku, myślę, że, nie wiem, jest to w ogóle prawda, ale że wszyscy to tak nie jak wiedzi, A też wiedzą, że to egzystuje jakoby i w Czesku. A dzięki, że się przyniesła i odlitki, to mnie fascynuje, że ja się udzielam doma taki. No, a hodnie uspiechu, ać masz dobre klienty i dobre, dobre tyrzby. A dzięki. Dziękuję. Ahoj, dzięki, tak. że posłuchate. Ah oui.